Přesně tak budeme pokračovat. Takže dobrý den, já vás vítám na další přednášce o Vimu, o textovém editoru Vim. Tentokrát to bude o tvorbě pluginů, tak doufám, že to bude užitečné. Jenom mě tady Hody říkal, že mám připomenout Vim pivo, na Twitteru máte, nebo můžete komunikovat na Facebooku a tak dále, co bude potřeba, a co se týká Vimu, jaký budete potřebovat vlastně nějaké nové pluginy nebo nějakou pomoc, tak na Vim pivo, to je úplně nejlepší adresa. Takže vlastně ta přednáška bude rozdělena, řekněme, na tři části. V první části si něco řekneme o tom, o skriptovacím jazyku, který je vlastně součástí Vimu. V druhé části bych se chtěl zmínit o novinkách, které najdete ve Vimu 8, ale ty, co se týkají skriptování. A ve třetí části, pokud bude čas, tak bych rád ukázal jeden plugin, který jsme vlastně udělali pro potřeby uživatelů ve firmě Red Hat. Je to takový jednoduchý plugin, který vlastně nahrazuje slovník a glosář, takže pomáhá hlavně autorům dokumentace. Tak tady na tomhle slajdu jenom můžete vidět vlastně stručnou historii verzí Vimu. Ten editor, jak vidíte, má za sebou vlastně velmi dlouhou dobu vývoje. A já se možná zeptám, pamatuje si někdo třeba ještě Vim 5? Nebo 6 asi pamatujete? 5. Super. Protože to jsem vlastně začínal s Vimem já někdy tady v tom šíleně dávném roce. Prosím. Tak to je ještě lepší. Tady jde o to, že ten Vim je opravdu velmi starý a ten skriptovací jazyk, který si dneska trošku ukážeme, tak je na něm vidět, že vznikal postupně opravdu od začátku toho Vimu, kdy, řekněme si na rovinu, ten skriptovací jazyk není nic jiného než ty příkazy, co píšete v příkazovém režimu, v command režimu, kterým jsou přidány nějaké datové struktury a nějaké řídící konstrukce, nic jiného. Takže pokud se vám bude zdát, že ten jazyk je někde divný, že má takový prapodivný operátory, nebo prostě prapodivně se chová, tak je to tím, že je to opravdu poměrně stará věc. Vím sám o sobě vlastně vznikl, nebo pořád je psaný hlavně v C-čku, takže tam uvidíme v tom skriptovacím jazyku některé C-čkoviny, jako například, že nemáme bugovské proměny, ale máme jenom 0,1 a tak dále. Takže to souvisí trošku tady s historií toho Vimu. Ty příklady, co budu ukazovat, tak fungují na Vim 7, Vim 8. Neměl by tam být problém vlastně tady v těchto dvou verzích. Jinak, jak poznáte, to asi všichni víte, a kdyby náhodou, jestli chcete zjistit, že používáte Vim 8, tak můžete použít příkaz version, ale lepší je použít příkaz smile. Pokud vám to napíše command not found, nebo ani nevím, co to píše vlastně. Jo, no ten editor command, tak máte 7 nebo něco horšího. Pokud vám to ukáže něco jiného, tak máte Vim 8. Takže teď mám pocit, že na Debianu už je 8, na Fedoře taky, na nové. Já mám tady Linux Mint, takže tady ještě mám jako starý Vim a 8 mám přeloženou ručně. Takže další věc. Já předpokládám, nebo já se zeptám, používáte vlastně nějaké pluginy pro Vim, nějaké hotové už vlastně, který udělal třeba někdo jiný? Super. Jako já si takhle, já si myslím, že používáte prakticky všichni nějaký plugin, třeba plugin, který je součástí vlastně instalace Vimu, je tady ten directory listing, nebo tady ten správce souboru, řekněme, takže ten máte nainstalovaný prakticky všichni, kdo máte Vim ve svém systému, takže ty pluginy se opravdu vlastně používají, někdy je to nějaká velmi jednoduchá věc, jako třeba plugin, který vám změní syntaxi, nebo je to deklarace syntaxe pro nějaký programovací jazyk, nebo markup language a podobně. Další pluginy jsou složitější, ve Vimu vznikly i hry, já jsem viděl nějaký Tetris, docela se dal hrát, jo, jsou to různé RPGčka a tak se dají naprogramovat přímo ve Vimu, v tom Vim skriptu, ale většina těch pluginů, co najdete, tak samozřejmě nějaký plugin, který vám zlepšuje práci s textem, po případě se souborama nebo se správcem verzí a tak dále. Takže v čem vlastně ty pluginy se vytváří? Máte víc možností, buď můžete použít jazyk Vim Script, který je přímo součástí Vimu,
Druhá možnost je použít rozhraní, interface mezi Vimem a dalšími skriptovacími enginy, protože Vim v dnešní době umožňuje komunikovat s dalšími skriptovacími jazyky, já se o tom zmíním trošku dál. Asi nejpopulárnější dneska je rozhraní mezi Vimem a Pythonem, protože Python zná vlastně spousta lidí, píšou se v něm vlastně aplikace velmi pěkně, takže hodně pluginů, které uvidíte vlastně třeba na vim.org na stránkách, tak používají Python nebo vyžadují Python. Tak jazyk VimScript, ten, který máte vlastně zabudovaný přímo ve Vimu, tak vlastně umožňuje kombinovat klasické příkazy Vimu v příkazovém režimu zapisovaném s dalšími konstrukcemi, což jsou podmínky, smyčky. Co je důležité, je umožňuje přistupovat k interním strukturám Vimu. Interní struktury, to jsou třeba registry, okna, buffery a tak dále. Takže k těmto strukturám se dá přistupovat přímo či nepřímo. A je to vlastně opravdu imperativní programovací jazyk, nečekejte tam žádné zázraky, že to bude umět. V podstatě se dá říct, že to je hodně primitivní jazyk v některých ohledech, ale ve Vim 8 se začaly do toho jazyka přidávat další věci, převzaté z funkcionálního programování. Takže tam vlastně reference na funkce se objevují, uzávěry a takové docela zajímavé věci. Takže ten jazyk se postupně vyvíjí, ale je zachována zpětná kompatibilita. No a když vám VimScript z nějakého důvodu nevyhovuje, tak můžete použít, jak jsem říkal, rozhraní mezi Vimem a dalšími skriptovacími enginy. Tady jsou vypsané některé klasicky podporované režimy i příkazy helpu, které vám vypíšou vlastně další informace o tom rozhraní. Co je tady trošku problém, pokud vy třeba napíšete plugin, řekněme v Pythonu, aby komunikoval vlastně Vim s Pythonem, tak to nemusí běžet všem uživatelům, protože podpora pro ten skriptovací engine musí být vlastně přidaná do Vimu v čase jeho kompilace. To poznáte vlastně jednoduše, můžete zadat příkaz var, který vám vypíše spoustu informací o Vimu, a někde tam je schovaný třeba tamto plus TCL, znamená, že tenhle Vim byl přeložený s podporou pro komunikaci mezi interpretem jazyka TCL a Vimem. Jo? Nebo tady bude někde Python plus Python minus Python 3, takže je tady podpora pro Python. To znamená, že Vim, tato verze Vimu, nebo tenhle konkrétní Vim, co je tady vlastně, co teď používám, tak dokáže komunikovat se skriptem nebo s pluginem, který je psaný v Pythonu, přes nějaké to rozhraní. Ale není to všechno, ta rozhraní musí být vlastně zabudovaná ve vaší verzi, takže na to je potřeba dávat trošku pozor. Dá se to testovat, existuje na to funkce has, které předáte v řetězci nějakou vlastnost Vimu, a ona vrací nulu nebo jedničku. Nulu vrací, když ta vlastnost není podporovaná, jedničku, když ta vlastnost je podporovaná. Takže takhle většina pluginů, která je psaná třeba v Pythonu, tak ve skutečnosti má dvě částky. První část je psaná ve VimScriptu a tam je nějaká vlastně podmínka, if has Python, pokračuj, když není, tak vypiš chybové hlášení a smůla, nedá se nic dělat. Takže takhle si to vlastně můžete otestovat, pokud chcete psát pluginy v jiném jazyce. Tak a teď se budeme věnovat hlavně tomu VimScriptu. Jak se vlastně spouští ty programy nebo příkazy psané ve VimScriptu? Je to úplně jednoduché. Já jsem vlastně říkal, že VimScript není nic jiného než příkazový režim, než command režim, takže když napíšete dvojtečku, všechno, co píšete po dvojtečce, z normálního režimu dvojtečku přejdete do command režimu, tak je vlastně VimScript nějaký. Takže znáte příkaz V, dvojité V, uložení souboru, R na čtení souboru do bufferu a tak dále. Tak to jsou vlastně příkazy už v VimScriptu. Takže jednoduchý program Hello World, normálně můžete napsat na příkazové řádce. On se ten skript spustí, to je velmi primitivní skript a vlastně vypíše svůj výstup. Takže můžete si takhle zkoušet vlastně jednoduché programky, i může tam být i smyčky a podobně, jako další věci přímo v příkazovém režimu.
Další možnost, která je samozřejmě lepší pro další skripty, je uložit si ten skript do samostatného souboru. Když bude mít ten soubor koncovku .vim, tak navíc dostanete ještě zvýraznění syntaxe. Vim správně rozpozná, že to je jeho skript a bude zvýrazňovat syntaxi. A potom si ten soubor můžete spustit příkazem source nebo zkráceně SO. Takže pokud máte někde nějaký skript, tak tímhle způsobem, když ho editujete, tak si ho můžete spustit. Procento je, kdo ví, co je procento tady? Procento je jméno toho aktuálního souboru, který vlastně editujete. Jo, takže já když si tady udělám nový soubor, test.vim, napíšu tam echo, tak ten soubor můžu přímo spustit tady tím příkazem source a procento, on se přímo spustí. Takže to testování toho pluginu nebo nějakého skriptu vlastně může být velmi jednoduché. Přímo si ho můžete spouštět ve Vimu, můžete si to namapovat na nějakou příkaz, na nějakou klávesu, takže třeba můžu dát, já nevím, F5. Nějaký takovýhle příkaz, ale nějak nefunguje tady. Jo. Takovýhle příkaz, který říká, že když zmáčknu klávesu F5, tak se mě vlastně spustí příkaz source, který mě načte aktuální soubor. Takže takhle jenom můžu F5 si ten skript spouštět. No a poslední možnost, tady je to blbě, to se omlouvám. Poslední možnost je spustit Vim a dát mu parametr minus velké S jako skript, musí to být minus jako velké S, to musí být, a jméno toho skriptu. Takhle můžete vlastně ten skript přímo spustit. Implicitně, když spouštíte Vim, a nezadáte tam tady ten přepínač, tak se vám načte vaše vimrc, soubor.vimrc, který máte v home adresáři, tak se spustí. Ten soubor vimrc zase není nic jiného než vimscript. Tak, základní vlastnosti vimscriptu, jak jsem říkal, je to starý programovací jazyk, který se postupně vyvíjí, tak má tam nějaké věci, které vás asi překvapí, hned se k ním dostaneme. Tak samozřejmě v tom jazyku se dají používat proměnné a ty jsou ukládané do různých jmenných prostorů, což je taková jako divná věc, budete s tím pravděpodobně bojovat, já s tím teda pořád bojuju. Například parametry funkcí jsou v jiném jmenném prostoru než lokální proměnné, takže nemůžete napsat jenom jméno parametru, ale musí tam být A2. Tak, co můžete v skriptu dál dělat, můžete přistupovat k proměnným a konstantám samotného Vimu, to si ukážeme. Můžete používat takzvané pseudoproměnné, zase si to ukážeme, co to vlastně znamená. VimScript velmi dobře pracuje s řetězci, líp než většina běžných jazyků, řekl bych. Umí pracovat s regulárními výrazy, takže cokoliv vlastně dokážete dělat příkazem grep třeba ve Vimu, tak můžete použít i regulární výrazy ve vašem skriptu. A samozřejmě používá nějaké rozhodovací konstrukce, klasické if-else. Programové smyčky, můžete tvořit funkce, které můžou vracet nějaké hodnoty a můžete používat složené datové typy, což v současnosti jsou vlastně seznamy a slovníky. Takže s těmihle věcmi se dá vlastně ve VimScriptu pracovat. Tak datové typy, opět bavím se o Vimu 7 a 8, ne o 6, tam to bylo trošku jinačí. Takže mezi primitivní typy patří celá čísla. Podle toho, jaký systém používáte, jsou 32 nebo 64 bitová. Jo, Vim je vždycky vlastně nativní aplikace. Potom se dají používat čísla s pohoucí řádovou čárkou, takže normálně floaty. Boolovské hodnoty jako takové neexistují, ale většina funkcí se pracuje s boolovskými hodnotami, tak rozlišuje mezi 0 a 1. Takže 0 false, 1 true. Takže takhle se s tím pracuje jako v C-čku. A samozřejmě jde pracovat s řetězci. Řetězce nejsou to ASCII řetězce, normálně podporují Unicode. Pokud je Vim přeložený s podporou Unicodu, což vlastně dneska vždycky je, tak budete mít unicodové řetězce. ASCII složených datových typů, jak jsem říkal, je to seznam, slovník, neboli asociativní pole, a reference na funkce, to tady taky má být trošku jinak. Tak, slidy psané ve Vimu jsou dobrý, že se dají takhle jednoduše upravovat přímo. Takže reference na funkce je to
relativní novinka, která byla do Vimu přidaná, nebo do Vim skriptu přidaná, aby bylo možno dělat callback funkce. Tak, práce s proměnami je velmi jednoduchá. Pokud chcete do proměny, nemusí být deklarovaná ta proměna, přiřadí nějakou hodnotu, používá se příkaz let, takže kdo zná třeba starodávný basic, tak je to vlastně podobné velmi. Jak jsem říkal, proměna se nemusí deklarovat, typ se určuje podle hodnoty, takže proměna sama o sobě žádný typ nemá, typ má ta hodnota. Když potom k proměně přistupujete, tak mají používat jméno proměny, žádný dolar nebo něco takového. Jo, takže tohle je vlastně práce s proměnami. No a když vlastně takhle, na tom předchozím slajdu jsme před každým příkazem dávali dvojtečku, protože se ten příkaz zadával v příkazovém režimu. Ve skutečnosti, když máte ten svůj skript nebo plugin uložený v souboru, tak ty dvojtečky můžete vynechat, protože kdo by se s tím pořád psal, na každém řádku mít dvojtečku, takže tam není problém vlastně ty dvojtečky vynechat. Platí to i třeba pro soubor .vimrc. Já jsem se díval, že spousta lidí tam má vlastně ty dvojtečky zbytečný, to je, není to potřeba. Takže tady to už začíná vypadat jako takový běžný programovací jazyk, je to lepší. Tak, spojování řetězců. Tady můžete vidět na tom slajdu, že vytváříme dvě proměnné XY typu řetězec. A řetězce se spojují překvapivě tečkou, takže nepoužívejte plus nebo něco takového. Když použijete plus, pokusíte se spojit řetězec s něčím jiným, tak on se bude Vimscript snažit ten řetězec převést na číslo, což jako může a nemusí projít a většinou to vede k chybě. Takže tečkama se spojují řetězce. Je potřeba se to zapamatovat, je to trošku jináčí než v jiných jazycích. Tak, další věc z Vimscriptu, ta by vás taky nemusela překvapit, je to programová osmička while. Tady jenom upozorním na tom slajdu ten první řádek, kde se deklaruje seznam, to má být na jednom řádku, mně se to tady nevlezlo na slide, takže to bude dělat chyby, ale má to být na jednom řádku. Takže co tady vlastně tenhle skript jednoduchý dělá? Vytváříme seznam se ukládá do hranatých závorek. Jak vidíte, v seznamu můžou být různé prvky různého typu. Mám tam řetězce a poslední prvek je číslo. To není problém vlastně žádný, pokud si to takhle budete zpracovat ten seznam. Potom vypisuju délku seznamu. Je to vypíše, já nevím, 12 nebo kolik. A potom pomocí smyčky while, to je základní vlastně programová smyčka, procházím tím seznamem. Samozřejmě takhle to nikdo nebude psát, tady není důvod používat smyčku while, je to jenom ukázka, jak se ta smyčka používá. Všimněte si, že se tady používají příkazové závorky while a end while, nepoužívají se tady nějaké složené závorky nebo něco takového. Nemáte tam, jak je v C-čku, v JavaScriptu nebo v Javě, ty složené závorky, ale píše se while. To, co je uvnitř té smyčky, nemusí být odsazeno, to záleží samozřejmě na vás. Takže tenhle skript by měl vlastně spustit, by měl vytvořit ten seznam a postupně vypsat jednotlivé prvky toho seznamu, nic jiného. Samozřejmě většina lidí to bude psát jinak, a to z toho důvodu, že Vim skript podporuje programovou smyčku for each, která prochází všemi prvky seznamu nebo asociativního pole, takže tohle je samozřejmě mnohem jednodušší. Nemáte tam teda pořadové číslo toho prvku, ale tímhle způsobem for a end for se prochází vlastně prvkem seznamu. Takže to je vlastně další možnost, jak zpracovávat nějaké seznamy nebo vlastně sekvenční datové typy, dá se říct. Tak, prefixy o proměnných, já jsem se o těch prefixech už trošku bavil, ale tady jsou vlastně všechny ty prefixy vypsány. Povšimněte si, že vždycky před každou proměnou je uvedeno jedno písmeno a dvojtečka. Tím se vlastně určuje, o jaký typ proměnné jde, ale typ ne, jako jaký je to datový typ, ale jaký tam proměna má význam z hlediska Vimu. Když před proměnou dáte Gčko, tak to znamená, že pracujete s globální proměnou. Někdy je to potřeba vytvořit globální proměnou, tak aby byla
vždycky vlastně byste přistupovali k té globální proměně, tak se tam musí dávat gečko. Potom je tam několik skupin takzvaně lokálních proměnných, ale lokálních vždycky v rámci nějakého, řekněme, objektu nebo jméného prostoru. Například, když potřebujete vytvořit proměnu, která platí jenom v daném okně a nikde jinde, tak před tu proměnu dáte dvojité V. To se docela často používá, protože spousta pluginů potřebuje si vytvářet nějaký stav pro dané okno, a ne globální stav pro celý Vim, protože ve Vimu můžete mít otevřených třeba 20 oken a ten plugin musí pracovat jenom s jedním tím oknem. Takže to se poměrně často používá, to dvojité V. Další, co se často používá, je Bčko. To je proměna lokální pro buffer. Tam je rozdíl mezi oknem a bufferem. Buffer je vlastně editovaný soubor, dá se říct, ale ten editovaný soubor může být otevřený ve víc oknech. Takže tam je rozdíl vlastně, když potřebujete pracovat s celým bufferem, s tím souborem, tak taky se to dá udělat. Skutečně lokální proměny, které mají být v rámci nějaké funkce používané, tak začínají Lkem normálně. Takže tohle jsou lokální proměny. Ačkem začínají argumenty funkcí, to je asi nejvíc problematická část. Když máte nějakou funkci a máte argumenty, tak vždycky musíte k těm argumentům přistupovat a dvojtečka, jméno, to je proměnné. Na to já třeba často zapomínám a potom to nefunguje, protože vlastně se snažím přistupovat k proměnné, co neexistuje. A Včkem začínají konstanty a proměnné Vimu, to si ukážem na dalším slajdu. No a ještě na dalším, tak. Ne, tady to už máme. Například proměna Vimu je version. Jo, existuje proměna Vimu, která obsahuje číslo verze, a když k téhle proměně chcete přistoupit, to znamená šahat vlastně do vnitřku Vimu, tak napíšete V, dvojtečka a version. Pokud si chcete všechny ty proměny vypsat, tak můžete využít faktu, že když napíšete třeba jenom G, dvojtečka, tak dostanete slovník, nebo je asociativní pole všech těch proměnných. Takže já můžu zkusit si vypsat, já tam mám spoustu pluginů teď nahraných, jo, takže tady mě to vypíše takhle všechny globální proměnné, jo, nebo proměnné platné v rámci jednoho bufferu, to jsou tady tyhle. Takže se takhle dá přistupovat třeba ke všem proměnným vlastně Vimu. Pokud si je chcete vypsat pěkným způsobem, tak je tady na to tady tenhle skriptík, kde napřed získáte asociativní pole, tím let vars rovná se V dvojtečka, tím získáte vlastně všechny proměnné Vimu, je to vždycky dvojice. Jméno té proměnné je hodnota, jméno hodnota, a můžete si to tady tímhle skriptem vypsat, vždycky se vypíše ten klíč, jméno té proměnné, potom její hodnota a odřádkuje se to. No, VimScript podporuje i takzvané pseudoproměnné. Ty se poznají podle toho, že před jménem té pseudoproměnné je nějaký takový divný paznak. Když je tam ampersand, tak se jedná o konfigurační parametry. A ty může být lokální nebo globální. Globální konfigurační parametr ovlivní chování celého Vimu, třeba řekněme šířka, počet řádků, jo. Set lines, to je globální parametr, který je nějak nastavený. Když ho změním, tak se změní chování celého Vimu. Potom máme nějaké lokální konfigurační parametry, třeba file encoding. Ten obsahuje kódování daného souboru, jo, nebo file format, říká, jestli formát je Unixový nebo MS-DOSový, to znamená, jaký má konce řádku a tak dále. Takže to ve těmhle proměnným, pseudoproměnným se dá přistupovat a dají se i měnit. Takže to je docela užitečné pro pluginy umět měnit vlastně chování Vimu. Přes zavináč se dá přistupovat k registrům, zase ukážu, a přes dolar k proměnným prostředí, který máte nastavený, prostředí shell. Tak v proměnném prostředí se přistupuje přes dolar, takže můžeme dát, no, třeba home, to by mělo být, jo, home tester a tak dále. Takže všechny proměny prostředí, které máte nastavené, dá se k ním přistupovat a můžete je nějakým způsobem použít. Přes ampersand se přistupuje ke konfiguračním parametrům, takže třeba file format by mě mělo vrátit, doufám, Unix,
takže to je správně. Takže to jsou konfigurační parametry. A potom je tady ukázaná takový příklad mapování na dvě závorky doleva a doprava si měním hodnotu tap stop. Jo, to se někdy hodí, protože já dostávám k review a tak spoustu divných zdrojových souborů, kde lidi používají taby. Doufám, že nikdo nepoužívá taby, používá. Budete placení méně, když budete používat taby ve zdrojácích. Aby se ty soubory zobrazily dobře, tak si může změnit konfigurační parametr tabstop. Tabstop vám říká, jak vlastně je tab, jak se zobrazí na obrazovce. Jo, jestli je to 8 znaků, nebo víc, nebo míň. Takže tady těmito dvěma příkazy si může to tabstop vlastně měnit interaktivně. No a další možnost, jak použít konfigurační parametry, to je tady tyhle tři řádky, ty se velmi často používají. Parametr CP je zkrátka parametr compatible a ten obsahuje jedničku ve chvíli, kdy je Vim nastavený do režimu kompatibilně s VI. A to znamená většinou, že spousta pluginů a spousta skriptů přestane fungovat v kompatibilním režimu. Takže většina pluginů obsahuje tady tyhle tři řádky a říká, když je nastavený režim compatible, finish. Finish je něco jako exit, je to vlastně ukončení toho skriptu. Takže ten skript skončí, může se tam dát nějaký echo, ale nastav si, vymár si, nebo něco udělej, nemůžu vlastně dál pokračovat. Takže vidíte, k těm pseudoproměnným se dá přistupovat, dají se číst, dají se měnit. A měnit ty, co mají význam jako pro změnu. Tak dál se dá pracovat z registry Vimu. Když napíšete zavináč, tak hned za tím zavináčem můžete dát jméno registru, to je A až Z plus nějaké speciální znaky a můžete do těch registrů přiřazovat hodnoty nebo je číst. Takže například tenhle jednoduchý skript mě dodá do registru, který se jmenuje uvozovky, to je ten implicitní registr nastavení proměnné prostředí path, to znamená ani nevím, co tam mám nastavený. Lomeno user local bin a takové věci tam budou asi. Jo, tady tohle npm bin, to ani nevím, proč tam mám. Takže vlastně tohle je proměnná prostředí path, tu si můžu přidat do registru a používat. Tak, tady je další ukázka práce s registry. Můžete například do registru hvězdička nebo do registru plus přiřadit nějaké hodnoty. Vždycky jeden z těchto registrů funguje jako clipboard. To znamená, když změníte hodnotu tady tohoto registru, změníte si clipboard. Když si otevřete nějakou další aplikaci a dáte příkaz paste, tak se tam vlastně přesune ta hodnota, kterou jste do toho registru dali. Což se hodí, protože já mám třeba plugin, který mě předvyplňuje chybu v Bugzile. Udělá mě to ve Vimu pěkně, já si to potom edituju a potom jedním příkazem si to dám do clipboardu a jenom přesunu do Bugzily. Nemusím používat žádný plugin pro Bugzilu, který většinou vlastně vyžaduje přihlášování a takové věci. A když už jsem přihlášený v prohlížeči, tak se to udělá takhle jednoduše. Tak a tady tenhle skript, tady ten dole, to je takové částečné řešení tam problému, co tam má hody na stánku, jak zobrazit čísla od jedné do deseti, tak dá se to udělat tady tímhle způsobem, je to jako, asi má se to dělat jinak teda správně, ale je to normální smyčka, kde proměna x se nastavuje od 0 do 9. Hodnota té proměnné zvýšená o jedničku se vloží do registru uvozovky a potom se spustí příkaz normal. Příkaz normal znamená, všechno, co je za tím příkazem, se jakoby provede, jako kdybyste ho napsali na klávesnici v normálním režimu. A P je paste hodnoty uložené v registru uvozovky. To je chování Vimu. Vim tak funguje, že když něco skopírujete nebo něco smažete, tak se to implicitně ukládá do proměnné, která se jmenuje uvozovky. Takže takhle se dá vlastně simulovat to, co dělá uživatel ve Vimu přímo a normal O zase spustí příkaz O, který neznamená nic jiného, než že se udělá nový řádek v souboru, přidání nového řádku.
Takže můžeme si to zkusit, doufám, že to pojede. Klidně to můžeme psát takhle. Třeba je tam chyba, já nevím, já jsem to ani neskoušel. Jo, takhle to tam třeba vlastně napíše tu sekvenci těch čísel. Takže to nějak funguje. Všimněte si, že když píšete ty příkazy přímo vlastně v příkazovém režimu, tak Vim sám pozná, že jste uvnitř programové smyčky a odsadí tam. To nemusíte dělat sami. Když napíšete to for, tak já jenom zmáčknu enter, nic jiného a už mám vlastně ten kurzor odsazený, takže to vás upozorňuje, že jste někde uprostřed smyčky, že se nic neprovádí, čeká se na ukončení té smyčky, end for nebo end while. Tak, operace s numerickými hodnotami, to jenom prolítnu, tady není nic nového, všechny ty operátory jsou stejné jako třeba v C-čku, no v podstatě jako v C-čku, porovnání je taky stejné. Pravdivostní hodnoty, jak jsem říkal, rozlišují se typy, není tam žádný true, false, nic takového, používají se čísla 0 a 1 nebo konstanty 0 a 1, jednička true, 0 false. Dají se samozřejmě použít i operátory AND a OR, logické AND a OR, a ve Vim skriptu existuje i ternární operátor, jo, takže pokud si chcete tu proměnu tu číselnou převést na true nebo false na řetězce, tak se to dá udělat pomocí ternárního operátoru. Takže ten funguje stejně jako v C-čku. To znamená, první výraz, který je do toho operátoru vložen, se vyhodnotí a podle toho, jestli je pravdivý nebo nepravdivý, se vyhodnotí druhý, popřípadě třetí výraz. Tak, pokud chcete provést nějakou explicitní konverzi řetězce na číslo a potom na pravdivostní hodnotu, dá se to udělat takovýmhle trikem, že se použije operátor pro negaci, že ho použijete nad nulou, která je jakoby řetězec, tak se provede vlastně automatická konverze. Ale nepoužívejte to, protože to je taky jako PHPčko to vypadá. Je to nic moc. Tak výrazy z řetězci, my jsme si už říkali, že řetězce se spojuje tečkou, takže tady je další řešení toho problému, co tam bylo vlastně na stánku. Tohle už funguje, tohle už dává přesný výsledek, který je požadovaný. Zase se proměnné x přiřazují hodnoty od 0 do 9, funkcí range, která generuje postupně ta čísla. Do registru, který se jmenuje uvozovky, tam ukládám nějaký delší řetězec, je to číslo, za kterým nasleduje nějaký jiný řetězec, je to ukončené lomeno n, abych nemusel tam pořádávat to normál o, tak jsem se ten řetězec ukončil, lomeno n je konec řádku, vypíšu do souboru nebo do bufferu, tak ten obsah registru a to je všechno. Takže takhle se dá vlastně pracovat s řetězci. Co je ještě na práci s řetězci zvláštní ve Vimu je to, že vy asi znáte konfigurační parametr ignore case, který se dá nastavit, nebo popřípadně nemusí být nastavený. Pokud tenhle parametr ignore case je nastavený a vy třeba vyhledáváte nějaký text, tak se ignoruje velikost písmen, jestli jsou malá nebo velká. No, takže já ho asi mám nastavený, takže třeba když hledám echo, používám tady velké E, tak se mi ve skutečnosti nalezne i slovo echo, které začíná na malé E. Naopak, když si nastavím, jo, tak už nic takového nenajdu. Takže ten příkaz ignore case v podstatě by měl nějakým způsobem ovlivnit i chování toho pluginu. Jenže to znamená, že když si uživatel nastaví třeba ignore case, což není implicitní volba, tak by ten plugin se choval jinak, než kdyby to ignore case nebylo nastavené. Tak z toho důvodu vlastně třeba porovnání řetězců na rovnost, jestli nějaký řetězec se rovná jinému řetězci, se nedělá jediným operátorem, ale existují tři operátory. První operátor rovná se, porovná dva řetězce, ale bere v úvahu nastavení toho konfiguračního parametru ignore case, takže se to bude chovat jinak, podle toho, jak máte nastavený Vim. Pokud naopak
Pokud naopak chcete nějaké explicitní chování, tak se za to rovná se musí dát nějaký tady z těchto dvou znaků. Buď je tam znak, jak se říká hash, nebo kanál, nebo otazník. Podle toho, jestli chcete, nebo naopak nechcete vlastně používat ignorování velkých a malých písmen při porovnávání řetězců. Takže na tohle je potřeba dávat pozor. To se mně taky stalo několikrát, že jsem udělal plugin, který mě fungoval, protože já mám ignore case nastavený, mě se nechce pořád mačkat shifty, a teď mě lidi hlásili, no ale ono jako to vůbec nefunguje, jak říkáš, nebo jak píšeš jako v dokumentaci. Tak to bylo tady tím, nesmí se na to zapomenout. Tak, to je docela dobré, ve VimScriptu se dají porovnávat řetězce lexikograficky, někdy se tomu říká slovníkové řazení. V podstatě, když to zjednodušíme, je to řazení, jak se řadí v telefonním seznamu, například jména. Takže tady se dá porovnávat, jestli jeden řetězec je větší nebo druhý podle toho, jak je zařazený do seznamu. Teď nevím, jak to funguje přesně s řetězci, které jsou mimo ASCII. To bych chtěl vyzkoušet, jestli to funguje pro slovenštinu, češtinu, ale jako docela pochybuji, že to bude fungovat dobře. Takže, ale pro nějaké základní operace, které potřebujete třeba při zpracování zdrojáků, by to mohlo stačit. A opět, když porovnáváte ty dva řetězce, tak můžete ovlivnit, můžete říct, jestli se má ignorovat nebo nemá se naopak ignorovat velikost písmen. Takže zase existují ty dva znaky, hash a otazník, které vám to řídí. Další věc, regulární výrazy. Ty asi používáte ve Vimu, když třeba něco vyhledáváte, nebo používáte příkaz pro vyhledání a nahrazení, dvojtečka S, ten je vlastně velmi často používaný, tak ty stejné regulární výrazy jdou používat i ve VimScriptu. Používají se na to dva operátory. Operátor, který vlastně vrátí hodnotu 1, nebo true, ve chvíli, kdy řetězec odpovídá regulárnímu výrazu, a druhý operátor je jeho negace. To znamená, když řetězec neodpovídá regulárnímu výrazu, vrací se jednička. Takže takhle se dají vlastně řetězce porovnávat. Opět, zase pokud chcete nebo naopak nechcete ignorovat velikost písmen, tak se dá použít za tím operátorem hash nebo otazník. Tady je to velmi užitečné, protože většina regulárních výrazů je zbytečně složitá právě proto, že potřebujete mít třeba velká malá písmena A až Z malá A až Z velká, zbytečně se to někdy vypisuje, tady se to dá napsat vlastně na jediný řádek. Takže tenhle operátor na jedné straně vyžaduje vždycky regulární výraz na straně druhé řetězec, s kterým se porovnává. Tak, práce se seznamy, ta je vlastně jednoduchá, představte si seznamy jako nějaké pole, ke kterým se dá přidávat nebo ubírat prvky. Prvky pole se zadávají do hranatých závorek. Není nějak omezený typ prvků, takže tady můžete vidět, tady třeba na tomhle seznamu máme prvky. Některé jsou číselné, některé je tam odkaz na proměnou a potom tam jsou dva řetězce, není s tím problém. Můžete vytvářet i seznamy seznamu. V tomto případě je to vlastně nějaká pravidelná matice, 3x3 prvky, ale může to být nepravidelná matice. Záleží jenom na vás, co s těma seznamama potřebujete dělat. No, pokud potřebujete přistupovat k prvkům, tak jsou dvě možnosti. Jedna možnost je vlastně ukázaná tady, normálně se vlastně přistupuje k prvku toho seznamu, že se zadá index do hranatých závorek. Pokud chcete ale, aby to fungovalo, i pro indexy, které jsou mimo ten seznam, to znamená pro záporné indexy nebo pro indexy, které jsou větší než délka pole, tak se dá použít funkce get. Jo, je k tomu někde dokumentace. Vrací nulu nebo nějakou implicitní hodnotu, kterou zadáte, pokud vlastně jste mimo rozsah toho seznamu. Tak, co je zajímavé, seznamy jde spojovat a na rozdíl od řetězců spojení seznamů se dělá operátorem plus, takže když máte dva nebo tři seznamy, chcete spojit, tak normálně plusem takhle pěkně
si spojíte ty prvky za sebou v tom seznamu. Tam není jakoby problém. Slovníky neboli asociativní pole fungují velmi podobně jak v ostatních programovacích jazycích. Ve slovnících se vždycky ukládají dvojice klíč hodnota. Klíč musí být unikátní, jako nedá se vlastně do slovníku uložit nějaká hodnota nebo dvě hodnoty, které mají stejný klíč, naopak hodnoty můžou být libovolné. Přístup k prvkům není přes index, to znamená, nepoužívá se celočíselný index, ale používá se přímo ten klíč a ten se dá zapisovat dvěma způsoby, buď do hranatých závorek, podobně jako při indexaci, napíšete ten klíč, a nebo se používá tečka, operátor tečka. To se docela často používá, když se ve Vim skriptu vytváří vlastně nějaké záznamy, datová struktura typu záznam nebo něco jako objekty. Je to jako takový vlastně primitivní forma objektu, tak když potom potřebujete přistupovat k atributům objektu nebo k funkcím, které vlastně pracují nad tím objektem, tak se dá použít i ten operátor tečka. Je to vlastně to stejné v tomto případě. A tady je ukázka, třeba tady tohle zkusíme. Do proměnné XX přiřadím všechny proměnné VIMu. To není problém. A potom můžu přistoupit k hodnotě uložené pod klíčem ProgName, což vrací k VIM nebo něco podobného. Podle toho, jak jste ten VIM spouštili. Tak, podobným způsobem se dá přistupovat ke znakům nebo k podřetězcům. Tady je ukázka. Tohle je velmi častá operace, kdy máte nějaký řetězec a potřebujete přistoupit k nějakému podřetězci jenom. To znamená od nějakého znaku do nějakého znaku. Tak tady je ukázáno, jak se to dá udělat. Zase se používají hranaté závorky pro indexování a tentokrát se uvádí horní a dolní mez. No, dolní a horní mez. Promiňte. Oddělená dvojtečkou. Jo, takže já to zkusím trošku jednodušeji. Str hello world. Máme nějaký string a echo. Takhle mě to vrátilo čtvrtý až osmý znak. Tady tímhle příkazem. Jo, takže takhle se dá přistupovat. Je podobné jako v Pythonu například. Velmi často se to používá v pluginech právě, protože tam potřebujete třeba zpracovat cestu k souborům, rozsekaci na lomítkách nebo na něčem podobném, takže se to velmi často používá. No, tady je něco trošku složitějšího, postupně zpracováváme řetězec a až se dojde k nějakému řetězci, který odpovídá regulárnímu výrazu, který je tam zadaný, tak ta smyčka skončí. Takže máme tady vlastně smyčku while, v tom příkaz if, který končí entifem, a příkaz break, který ukončí vlastně smyčku. Takže zase ty názvy těch příkazů jsou stejné jako v jiných jazycích, jenom ten zápis je trošku jiný. Je potřeba myslet na to, že všechny tady ty strukturované bloky while, for, if vždycky končí příkazem end a jméno toho příkazu. End while, end for, end if. Tak, tady je, co to dělá? To byl nějaký domácí úkol, co jsem dával na to, na... Něco to dělá. Jo, vypíše to prvky té matice, myslím, že se násobí dvěma, vypíše to pěkně do sloupečku. Tohle funguje tak, že postupně si to skládá do proměnné YoungRec, která se jmenuje YoungRec, podle YoungRegistru, postupně tam vkládá další a další podřetězce a skládá si výsledek, který se potom tady na konci jedinou operací vlastně uloží do registru, zase do registru uvozovky a vloží se do toho souboru, který vlastně zpracováváme. Tak ve VIMu 8, jo, máme čas, ve VIMu 8 tam došlo k dosti podstatným změnám v tom skriptovacím engineu. Postupně si je tady ukážeme.
Tak no, nově vlastně byla zařazena proměna WinGetID, která vrátí jednoznačný identifikátor okna. Když ve Vimu otevřete několik oken, tak plugin většinou potřebuje pracovat s nějakým konkrétním oknem. No a ve starém Vimu, v sedmičce a v menších verzích, to fungovalo tak, že když nějaké okno bylo přidáno nebo se ubralo, tak to číslování se změnilo. Takže bylo velmi problematické vlastně pro ten plugin, aby pracoval jenom s jedním konkrétním oknem. Teď je to vlastně lepší, protože se používá tady ta funkce, tady ta WinGetID. Takže tohle je taková novinka, jakoby malinká, ale ve skutečnosti pomáhá tvůrcům pluginu, a to dost podstatně. Další věc, dneska je populární vlastně do většiny jazyků přidávat věci z funkcionálního programování, no a když se už dostali funkcionální věci do Javy, což je vlastně takový jazyk, který dbá na svou zpětnou kompatibilitu, tak nebyl ani asi důvod, proč to nedat ani do VimScriptu, takže je tady vlastně nová možnost zápis anonymních funkcí, neboli lampt. Tady je ukázáno, jak to vlastně vypadá v praxi. Anonymní funkce, napřed se zapíšou parametry té funkce, šipka a potom tělo té funkce, což většinou bývá jenom jeden výraz, který nějakým způsobem ty parametry zpracuje. A tady je ukázáno i, jak ta funkce se přímo volá, jak se jí předávají parametry. Takže tady ten příkaz echo vlastně vypíše trojku, protože je to anonymní funkce, která dostane dva parametry, 1, 2, sečte je, vypíše výsledek. Nebo samozřejmě s anonymní funkce můžeme udělat funkci neanonymní tím, že ji přiřadíme do nějaké proměnné. Protože odkaz nebo reference na funkci je plnohodnotný datový typ, takže takhle si můžeme udělat vlastně. Vytvoříme anonymní funkci, přidáme ji do proměnné, takže máme běžnou funkci a potom normálně zavoláme. Takže jako vypadá to líp než klasická deklarace funkce. Tak dál, co bylo přidané ve Vimu 8, jsou funkce vyššího řádu. Ty zase jsou převzaty z funkcionálního programování, takže funkce map, která vám, tady máme nějakou sekvenci, čísel od 0 do 9, tak funkce map tu sekvenci vezme a postupně na každý prvek té sekvence mapuje tu anonymní funkci. Všimněte si, že tady pro tu funkci map ta anonymní funkce ve skutečnosti má dva parametry, ne jeden. Jako typicky ve funkcionálním programování tam je jeden jediný parametr a to je prvek, který vlastně se předává. Tady se předává i index prvku, což je docela dobré. To se někdy hodí při zpracování. Takže takhle si vytvoříme vlastně nějakou novou sekvenci. Co se dál z funkcionálního programování přidalo, je funkce filter, která vlastně aplikuje nějaký predikát na prvky sekvence, třeba listu nebo seznamu, a vrací jenom ty prvky, pro které ten predikát vlastně je pravdivý. Takže map filter, asi se to začne používat, až Vim bude ve všech systémech. Tak, kde ty anonymní funkce se používají, tak to jsou typicky časovače, to je taky novinka vlastně. Ve Vimu 8 vy si můžete vytvořit nějaký časovač, předat mu funkci a nějaký interval a ta funkce se potom většinou pravidelně volá, nebo se naopak zavolá po nějakém čase. Takže tohle pomáhá ve chvíli, kdy potřebujete mít nějaký plugin, který funguje vlastně nezávisle na tom, co vy děláte v tom Vimu. Jo, může to být plugin, úplně nejjednodušší plugin, který takhle může fungovat, je, že vám bude vypisovat čas někde dole. Nebo aktuální obsazení disku, nebo něco podobného. Takže potřebujete něco takového dělat, to znamená v pravidelných intervalech vlastně něco s tím Vimem dělat, tak se na to můžou použít časovače. Takhle mimochodem fungují nebo můžou fungovat i nějaké pluginy, které z Vimu udělají IDčko, integrované vývojové prostředí, protože oni můžou nezávisle na tom, co vypíšete, tak můžou nezávisle kontrolovat třeba ten zdrojový kód, snažit se ho přeložit, jo, dělat tady takovéhle věci. Takže je to vlastně něco, co vám umožňuje pouštět kód asynchronně k vaší práci. Předtím ty pluginy to v podstatě neumožňovaly. Vždycky čekali na skiz z klávesy nebo na něco podobného. Potom, co se hodně začalo používat, jsou funkce pro
serializaci a deserializaci do JSON formátu, takže pokud vlastně je potřeba pracovat s nějakým externím nástrojem, který používá JSON, který je dneska doporučovaný ve Vimu, tak se dají použít i tyhle čtyři funkce. A proč vlastně ta podpora pro JSON byla přidaná? Protože vlastně zjistilo se, že ne všechny pluginy se dají udělat přímo ve VimScriptu, nebo že není ani možné vlastně všechno dělat ve VimScriptu. A většinou je vhodné spouštět nějaký další proces. Buď spustit nějaký proces, typicky sort například, jo. Vemte si sort, který jenom něco se třídí. Tak to je jednoduchý, to je ten nejjednodušší způsob komunikace pluginů s procesem, ale může tam být něco složitějšího. Může tam být třeba, příkladem může být Eclipse, který se dá spustit v režimu bez GUIčka, nezobrazuje se vůbec GUIčko, ale jenom tomu Eclipse můžete předávat zdrojové kódy a on je může refaktorovat a vracet zpátky. To Eclipse umožňuje. Takovýhle způsob vlastně komunikace, že máte nějaký běžící proces, třeba nativní ten Eclipse, a Vim, a potřebujete mezi sebou komunikovat, tak to dneska Vim 8 už umí, protože umožňuje tady ty čtyři režimy pluginů. Na posledním řádku je klasický filtr, pipa spuštěna synchronně, tak typický plugin, který to používá třeba spuštění makeu. Jo, tam nemá cenu nějak jako moc komunikovat, prostě spustí se make, je to nový proces, čeká se na výsledek, nebo sort, nebo něco na tenhle způsob, tam je to jednoduché. Poměrně často se začíná používat tady tenhle režim, takzvaná úloha. To je proces nějaký externí, který běží pro jednu instanci Vimu, například to může být IPython, to znamená interaktivní konzole Pythonu nebo nějakého jiného jazyka. A Vim může s tou konzolí komunikovat normálně po TCP IP a pro komunikaci se používá právě JSON formát. Takže tady jsou čtyři režimy pluginů, ty pluginy se dají pustit. Existuje tady na to příkaz job start, který pustí plugin, což je nějaká cesta ke skriptu nebo k binárnímu souboru. A co je důležité, předpokládá se, že ten externí skript si otevře nějaký komunikační kanál, s kterým se dá pracovat. Na straně pluginu, na straně Vimu se ten kanál otevře taky a teď si můžou nějakým způsobem předávat zprávy. Co se předává, to už samozřejmě záleží na tom, co ten plugin dělá. Používají se čtyři formáty opět. Co je důležité, ty poslední dva formáty jsou právě JSON formáty, pro které dneska existují ty serializační a deserializační funkce. Takže si představte plugin například psaný v Pythonu, řekněme, ať je to jednoduchý, který se spustí, bude fungovat pro celou dobu práce Vimu. To si Vim řídí sám, že ten plugin se spustí a že si ho sám vlastně zase zabije na konci. A ten plugin, jak se spustí, tak si otevře kanál komunikační po TCP IP a část Vimovská s tímhle pluginem může komunikovat přes JSON formát. No, takže může tam posílat třeba aktuální řádek textu, dejme tomu, ten řádek může ten Pythonovský plugin nějakým způsobem zpracovat, třeba může vyhodnotit v interaktivním režimu a vrátit výsledek. Takže takhle se dá komunikovat, což je vlastně jeden ze způsobů, jak se z Vimu asi v budoucnu může udělat jako opravdu prostředek, který bude vlastně sloužit opravdu pro práci s textem. A složitější manipulace budou vlastně dělat pluginy, které poběží asynchronně, poběží mimo ten vlastní Vim a on s nima bude jenom komunikovat. Takže tohle je poměrně jako zajímavá věc a no, relativní novinka, že Vim 8 je tady relativně nový. A co dál se ve Vimu 8 změnilo? Je to standardní formát pluginů, stávající řešení, které fungují ve Vimu 7 a možná i 6, potřebují nějaký další pomocný nástroj, většinou je to Vandl nebo Pathogen, což je vlastně další plugin, který umožňuje práci s těmi ostatními libovolnými pluginy. To stávající řešení není špatné, ale není standardní. Už jenom tím, že existují dva správci pluginů, může být jako potenciální problém. Proto vlastně ve Vim 8 je předepsaná standardní struktura adresářů z balíčky, ty jsou uložené v adresáři .vim, ve vašem home adresáři.
v potadrsáři PEC. A tam jsou vlastně uložené balíčky. Vím, osmička dokáže s těma balíčkama pracovat. Tady vidíte vlastně, jak ta struktura vypadá v praxi. No a zase tam měla instalovaný vlastně nějaké dva balíčky, které takhle fungovaly, MakeJob a nějaký plugin 1, plugin 2. Takže takhle vypadá vlastně nová struktura. Pokud vy si budete vytvářet vlastní plugin, tak máte dvě možnosti. Já třeba volím to, že ten plugin může běžet jak v Pathogenu nebo ve Vandlu, tak i tady s Vimem 8. Jako jo, dá se to udělat tak, že to funguje v obou těch variantách, nebo ve všech třech vlastně variantách. Jo, takže záleží na vás, v podstatě, co se potom tvůrci pluginu vyžaduje, je mít potadrsář plugin s tím vlastním kódem, typicky ještě nějaká dokumentace, ten normální textový soubor, který se indexuje, licence, readme, to asi není problém. No, končíme? Jo, my jsme se nedostali k popisu toho vlastního pluginu, toho demonstračního, ale to můžeme udělat klidně po přednášce. Jo, je to plugin, který má, ani nevím, kolik, co jsem vám chtěl ukázat tohle. No, 200 řádků plugin, takže možná pokud budete chtít, tak není problém to popsat a ukázat, jak se ty pluginy tvoří. Jinak vytvořil už někdo plugin pro Vim a dal ho na vim.org? Tak to dělejte, to je dobrá věc. Tam je komunita, jako když začnete s tím vytvářením balíčků, tak oni vám strašně dobře poradí, jo? Protože za začátku většina lidí, jako než jsem se do toho dostal, tak jsem dělal strašně moc chyb, ale tam je ta komunita jako hodně milá a jako pomáhá. Není to takový, že by řekl, no ty jsi úplně jako blbej, radši nic nedělej, ale jako hodně pomáhají a udělají většinu věcí i za vás, nebo vás seznámí s některýma lidma, takže ta komunita okolo Vimu je jako přátelská hodně. Jo, jasně, určitě. Je to... Někde to je. Já to tady zkusím napsat. Jo, já nejsem připojený, takže to si asi odzkoušejte. Mělo by tam být takový šílený repozitář, kde je spousta věcí, ale je tam... Je tam i adresář OSS Weekend Blavar 2017, takže tam by to všechno mělo být. To je normálně dělaný ve Vimu, takže se to dá spustit, jakoby přímo ty slidy se dají spouštět ve Vimu a page up, page down funguje jako na přechod na slidy, jo, takže já vám když tak poradím, to není problém. Adresář je... OSS Weekend Blava. Já jsem to tam dal, já jsem měl na status. Jo. Všechno je na GitHubu, open source. Prosím? No. Dobré. Děkujeme. Děkujeme.